Třetí funkce je určena zejména pro firmy a správce IT. Pokud poskytujete vzdálenou podporu svým zákazníkům, můžete jim nabídnout klienta Supremo s vaším firemním logem a kontaktními údaji. Zákazník si stáhne program, který na první pohled vypadá jako váš firemní nástroj. V konzoli Supremo přejděte do sekce Supremo Custom. Zde nahrajte firemní logo, zadejte název vaší firmy, e-mail, webové stránky nebo jakýkoliv jiný text, nastavte firemní barvy, můžete také přednastavit jazyk programu nebo to nechat na autodetekci. Zákazník pak vidí vaše informace přímo v programu. Následně můžete uložit a stáhnout připravený balíček. Takto vypadá výsledný klient vytvořený v konzoli Supremo. Získáte profesionální vzhled a vlastní kontaktní údaje přímo v aplikaci. Ideální řešení pro každou IT firmu, která chce působit důvěryhodně a jednotně.